Hezký čtvrteční večer, vážení diváci. Teď pojďme pokračovat v našem politickém maratonu VIP světem. No tak máme zprávy, VIP svět, komentáře, rozhovor s Miroslavem Kalouskem a týden podle. To se samozřejmě všechno bude točit okolo eurovoleb, to je jasné, ale VIP zprávy, VIP svět ne. No tak začněme první. Makmut Muradov, česká celebrita, která se zviditelnila ne ani tak jako s tím, že je dobrý zápasník v MMA, ano to je, Určitě jo, má uzbecký pas, e, trénoval tady v Praze, e, prý, jako přišel do České republiky a ten sport nikdy nedělal, takže se to naučil tady a dosáhl jako slušných úspěchů, jaký měl myslím dva nebo tři zápasy v té nejprestižnější organizaci UFC, a uh, tam ho teda ho vyhodili a teď se jako debatuje o tom, že by přešel zpátky do Česka do té organizace OKTAGON. Ještě víc se samozřejmě proslavil jako partner jako české zpěvačky a celebrity Moniky Bagárové, s kterou má cer, ceru Rumi, ale ten pár už je minulostí, dcerka jim zůstala. Akorát on to tady má jako komplikovaný. O čem mluvím? Ne, že jako nechci mluvit o tom, jaký má vztah s Monikou, jestli si vychází v cíc, nevychází, to nevím. V zásadě je mi to taky jedno, ale s pobytem na území České republiky. Tam totiž je to tak, že on už 8 let se snaží získat trvalý pobyt tady v České republice. Jo, to podáte žádost, posuzuje to ministerstvo vnitra a dají vám trvalý pobyt, což může být předstupeň toho, abyste si požádali o český občanství. Jenže on Nezískal ani ten trvalý pobyt. Jo, teď, dá, teď žádal znovu, aby tady mohl být, no ale prostě nezískal to. A on říká, že to je zprostěrná, protože tady platil daně a platil tady zdravotní pojištění a takový, a ty tady prostě nemůže být. Aktuální režim je takový, že on tady může být 90 dnů jako na turistický výzum, normálně jako v šengenském prostoru. A pak musí ale na 90 dnů odejít pryč z Evropské unie a pak se zase jako vrátit. Takže má takovýhle legálně tady prostě může být jenom tři měsíce a pak zmizet. Což je samozřejmě jako pitomý proto, že má tady dítě malý a e, vlastně tři měsíce musí být bez něj, ne, a nebo to malé děcko, ta ruminka by musela jet s ním, že jo? do zahraničí mimo území Evropské unie, teoreticky samozřejmě, Švýcarska, jo, No ano, ale on je Uzbek, jo, a ten čas tráví většinou v Uzbekistánu nebo někde jinde, jo. Říká se, že je často v Dubaji a tak. A teď se zjišťovalo, proč, jo, proč mu nechtě dát ten trvalý pobyt. A prý vadí, že je příslušníkem uzbecké armády, protože on tam má jako že v Uzbekistánu prostě je voják a placený teda uzbe, uz, s tím uzbeckým státem. Takže mně z toho vyplývá, že mu tady policajti prostě zazlívají kontakty jako s českým kriminálním prostředím, což jako je zajímavý, protože v takovém případě tady povolení k pobytu teda těžko získá. A v rámci toho oktagonu těžko může teda podepsat smlouvu, jo. Protože když tady může být akorát tři měsíce a pak musí být mimo území Evropské unie, no tak uh, by musel být v Anglii, že jo, nebo v tom Švýcarsku, nebo v Dubaji, nebo v Uzbekistánu, ale v Evropské unii ne. Takže má smůlu pravděpodobně, jo. Jeho návrat do OKTAGONu se prostě nekoná, no a bude asi boxovat v Uzbekistánu. No a další dáreček, jo. Pavel Novotný, unfoundable. <laughs> Český politiky a dejme tomu společnosti, jo. Uh, On je v podmínce za nebezpeční pronásledování Marka Víta, protože toho doslova týral přes sociální sítě a sms a tak. A Marek Víte je takový jako, já nevím, takový bez, bezvýznamný podnikatelíček. Jo. On se nejvíc proslavil tím, že byl manželem Mirky Čejkový, která se s ním rozvedla, ale to už je hrozně dávno. A od té doby se nějak živí. Jo. Ten novotný říká, že prostě podvádí lidi, protože tvrdí, že je manažerem FC Barcelona, že tam má něco na starosti v tom FC Barcelona a novotný tvrdí, že ne. Já nevím, jo. Každopádně to přeháněl. Soud mu dal jako podmínku, myslím, třiměsíční podmínku. No a on dělá prostě pořád dokola vylomeniny. Dokonce soud už rozhodoval na Praze 5, že za sérii přestupků bude zvažovat, že by ten podmíněný trest změnil na nepodmíněný, protože prostě má neustále další a další jako konflikty se zákonem. Ne snad trestnou činnost, ale různý přestupky a tak. On slíbil, že se jako polepší a že bude chodit na nějaký terapie, aby nemusel teda do kriminálu. Ale teď prostě jako se chová je opravdu jak blázen. Jo. Asi několik týdnů po potom, co rozhodoval soud o tom, že uh, Taky mochý do kriminálu, jestli se nepolepší. Tak prostě dal na sociální sítě ten známý tweet, že prostě Felix Slováček je idiot, že, si, že se fotí s komunistama a otřel se o Aničku Slováčkou. Tohle to všechno víme. A z mého pohledu to bylo jako nechutný a prostě odporný. Anička Slováčková to přešla tak jako s grácí, a říkala, že prostě mu odpouští. Spousta lidí mu neodpustila ta ODS říkala, že bude zvažovat, že ho vyloučí ze strany. Nakonec o tom ani nehlasovali na nějakým tom výkonným výboru a nechali ho tam. A teď ten komentář jako je, že ODS ho potřebuje kvůli tomu, že nikdo jiný tam jako neprovokuje. On zase potřebuje ODS k tomu, aby měl jako nějaký mandát provokovat. Kdyby byl soukromý občan novotný, který napíše na Twitter nějakou hovadinu, tak si to v zásadě nikdo nevšimne, ale on má rád ten pocit slávy, jo? on má rád to, když je jako slavný a v centru dění. No, mně to přijde hnusný. Já mám takový jako chmurnou předpověď, jo? protože uh, on to zase přežene a ten soudce nebo soudky, nebo kdo to rozhoduje na Praze 5, se definitivně naštve a pošle ho na tři měsíce do chládku, což jako vykonávat funkci řeporyjského starosty z vězení půjde těžko, Každopádně by byl světový unikát. Oni ho chtěli odvolat i v těch řeporích z funkce starosty, taky se jim to nepovedlo. Oni to tam mají takový rodinný podnik, jo? Starosta je novotný a místo starostka je jeho sestra, takže té opozici místní se to nepovedlo. No, řeporišti říkají, že je to sice pošuk, ale že tam jako pro ně maká. Můj tip je, že už ho příště nezvolej. Já jsem tady včera hovořil o případu Dominika Ferryho, který jako zneužíval svoji známost a vliv jako poslance a čelního představitele TOP 09 k tomu, aby si vymáhal jako sexuální jako, ústupky od žen. Jo? A jsou to potrestal jako třema rokama vězení za dvě znásilnění a jeden pokus o znásilnění. A těch případů je samozřejmě celá řada toho sexuálního obtíži, obtěžování. Jan Simický, ten proces tam probíhá. Tehle ta aféra jako se vytáhla i na Pavla Trávnička, že měl takhle zneužívat komparzisty, respektive komparzistky v pořadu do Remy, ale to se neprokázalo. A teď je tady jako na stole další případ, který ale jako působí na první pohled jako zvláštně. Poměrně proslulá silikonová dáma, Zdenka Černá, která si říká Lulu, tak se zase jako chce zviditelnit. Ona se teda zviditelňovala tím, že říkala nějak, že jsem její vysněný muž, nebo co, já ji vůbec neznám, já jsem ji nikdy v životě neviděla. A, a vyšla jen kolik článků o tom, že po mně touží, a nebo že mě chce, nebo já, já nevím, co vlastně to. A nikdy jsme se neviděli a myslím, že se ani nikdy neuvidíme. A, a tak teď byl asi klid, jo. Teď už po mně asi netouží, nebo Uh, takže nic takového neříkala a teď vystartovala s další jako věcí, na která, která mě působí jak zvláštně. Existuje totiž Jan Měšťák, což je slovutný jako kost, plastický chirurg, vlastně zakladatel té plastické chirurgie u nás. Uh, je, to, je to ikona české plastické chirurgie a ten vlastní taky kliniku, že jo, kde se ty zákroky provádí. No. A uh, před lety téhleté lulu tam nějak operovali nos, s, s kterým není jako spokojená jo, a domáhá se toho, že uh, to mají opravit zdarma nebo jí dá nějaký očkodníc, což oni jako nechtějí. No a teď přišla teda s tím ve zjevný souvislosti s tímhletím žádostí o očkodnění nebo novou operaci s obviněním uh, samotného šéfa Jana Měšťáka, že když jí vyšetřoval nos, že chtěla by se slíkla, jo, což, je, zej, což jí prý ponížilo a uh, jako cítila se jako zneužitá. No tak... Já, na mě to teda působí spíš dojmem, že měšťáky nechtěl zaplatit nějaký teda očkodnění za údajně spackanou plastiku nosu, což já nevím, jestli je pravda nebo ne, to netuším. A když dostala dopis, že nic se tak obvinila měšťáka z toho, že se na ní chtěl koukat na hatou, což mi přijde teda jako Trapas na Entou, ale jestli to dala policii, tak to asi teda bohužel pan Měšťák bude muset chodit jako to, Protože ona teda ta paní Lulu se ráda na, jako nahatá ukazuje normálně. Zcela evidentně, když si podíváte na ty fotky, tak tak s nahotou žádný problém nemá. Pan docent Měšťák jako je prostě strašně slušný pán, zakladatel jako školy plastických chirurgie. No neuvěřitelný případ.